Ahojky, tady je vaše Fialová Kytka a já vás vítám u nového videa. Dneska se podíváme na dva kratší případy, které spolu možná souvisí a možná taky nesouvisí. A opět jsou z Velké Británie, protože poslední dobou tady mám hodně případů z Velké Británie, které spolu možná souvisí a možná ne. <laughs> Každopádně video je trochu kratší, je to trochu i kvůli tomu, že já teďka připravuju nějaký videa na Halloween, i když taky zase mám rozpracovaný další video, takže hele, střídáme to, rozumíme si, víte, jak to chodí tady na tomto kanále, co k tomu dodat, asi nic. Takže ano, pracuju na tom, aby okolo Halloweenu a dušiček vyšlo víc videí. Ještě sama úplně nevím, kolik jich bude, Zatím mám tak nějak víceméně hotový dvě, ale viděla bych to na 4 až 5, možná i víc. Uvidíme, co stihnu a co zvládnu, protože samozřejmě bych chtěla udělat i více videí na druhém kanále, takže je toho celkem dost. No nevím, co budu dělat na Vánoce, asi zvadnu. Ale už to nebudu tady dál okecávat. Mám tady teda tento kratší, ale zajímavý případ, nebo respektive dva kratší a zajímavé případy. Takže se pohodlně usaďte a poslouchejte. Janet Brown se narodila 27. ledna 1944 v Southamptonu jako jedináček. Pracovala jako výzkumná sestra na katedře veřejného zdraví a primární péče Oxfordské univerzity. Její manžel Graham Brown pracoval ve Švýcarsku jako vedoucí pracovník ve farmaceutické společnosti. Pár měl tři děti. Rodina žila na odlehlém statku na pozemku o rozloze asi 4,5 hektarů. Vredneč v Buckinghamshire, ve Velké Británii. Po několika vloupání v okolí vytvořila Janet Brown systém Neighborhood Watch. Vědělo se o ní, že dbala o bezpečnost a v domě taky nainstalovala alarm. Co se týká samotného napadení, tak Janet Brown byla 10. dubna 1995 večer sama doma. V té době jí bylo 51 let. Její manžel byl ve Švýcarsku, její nejstarší dcera a syn byli na univerzitě a její nejmladší dcera v té době bydlela u svého přítele. Někdy asi kolem 8 hodiny večerní se do domu dostal vetřelec nebo vetřelci a ženec vázali, Potom ji byli do hlavy tupým nástrojem, možná páčidlem a tady těmto zraněním nakonec podlehla. Policie útok označila za extrémně brutální. V určitém okamžiku se věřilo, že Janet Brown spustila tlačítko alarmu v její ložnici. Navzdory tedy tomu houkání alarmu se zdálo, že si pachatel dal na čas. Umyl si ruce a ještě se pohyboval podobně. Její tělo bylo objeveno stavitelem Nikem Marshallem a jeho dospívajícím synem, kteří prováděli renovační práce na garáži ve spodní části jejich schodů asi v 8.11. dne 11. dubna. Co se týká vyšetřování, tak neexistovaly žádné důkazy o intimním napadení a policie uvedla, že zatím není úplně známý motiv. Významnou teorií bylo, že tento čin mohl být výsledkem spackaného vloupání. Narušitel použil zařízení na řezání skla na prvním panelu dvojitě prosklených terasových dveří a potom jednoduše rozbil jakoby ten druhý panel. Přestože byl odpojen televizor a videopřehrávač, z domu nebylo nic odcizeno. Většina vloupání se odehrává během dne, kdy je menší pravděpodobnost, že někdo bude doma. Samozřejmě, protože je neobvyklé, že by se lupič zaměřoval na nemovitost, kde se zrovna někdo nachází. A tady to asi teda bylo poznat, že je někdo doma a hlavně před domem parkovala dvě auta, takže se dalo tak nějak předpokládat, že v domě asi někdo bude. Detektiv superintendant Martin Short, který vedl vyšetřování, řekl. Po zvážení si nemyslím, že motivem bylo vloupání. Policie nebyla schopná objevit žádné důkazy o mimo manželském vztahu a považovala tento scénář za nepravděpodobný. Jiné teorie, jako je špionáž, neúspěšný únos nebo čin na objednávku, byly zkoumány a byly spíše zamítnuty. Policie uvedla, že se domnívá, že vzhledem k izolovanému místu činu byl pachatel s největší pravděpodobností místní, který tuto oblast znal. Paul Brighton, forenzní psycholog, který pomáhal policii s vyšetřováním, předpokládal, že ačkoliv Janet Brown nebyla intimně napadena, i tak mohl mít útok takovýto charakter, protože pachatele mohlo nějakým způsobem vzrušit nebo uspokojit už jen to, že vyvolal strach a svou oběť ovládl. A že tohle teda mohlo být jeho primárním motivem spíš než nějaké vloupání a kradení a tak. Autorka Vanessa Brownová napsala. Zloději si na loupež nevezmou pouta a nesvlékají své oběti. Jediným zaměřením byla Janet. touhají ponížit a ovládnout. Muselo to být osobní. Detektiv superintendant Martin Short to nakonec okomentoval takto. Neexistuje žádná teorie, která by vysvětlila, co se té noci stalo, což dává dokonalý smysl. Existují aspekty každé teorie, které jsou v rozporu s fakty a policisté jednají s fakty. Vetřelec ukázal značnou dávku plánování. Měl železnou tyč nebo obušek. Pouta řezečku skla a pravděpodobně baterku. Mám pocit, že to nebylo vloupání. Nereagoval jako normální zloděj. Více než 99% zlodějů by uteklo, kdyby slyšelo spuštění alarmu. Tento nejen, že pokračoval v útoku, ale taky si potom umyl ruce a šel znovu nahoru, Motiv neznáme. U většiny takovýchto napadení platí, že jakmile nemáte motiv, máte k jeho rozluštění daleko. Nic nenasvědčuje tomu, že by paní Brownová měla milence. Vše nasvědčuje tomu, že to byla úctyhodná žena, která milovala svou rodinu. Její manžel byl stoprocentně ve Švýcarsku, když byla napadena a hlavně by tímto činem stejně neměl co získat. Do druhého výročí případu bylo policií vyslechnuto na 2700 lidí. Případ ale zůstává nevyřešený. No a tady tento případ právě bývá dáván dost často do souvislosti s případem Caroline Jackson. 11. dubna 1997 došlo k podobnému napadení 50-leté ženy 10 mil daleko v Wubarn Green a policie oznámila, že vyšetřuje možné vazby mezi těmito dvěma případy. Obětí byla obchodnice se šperky jménem Caroline Jackson, která provozovala obchod se starožitnostmi s názvem Domov. Nejméně dvakrát si na policii stěžovala na to, že ji někdo pronásleduje, než ji našli bez známek života a svázanou v kuchyni její chaty. Zemřela na udušení a na zranění hlavy a policie si myslela, že jí napadl lupič, který se jí snažil přimět, aby mu poskytla informace, jak se dostat do jejího trezoru, kde se předpokládalo, že bude uloženo velké množství šperků. Také odhalili, že pachatel možná čekal, až se Jacksonová vrátí z výletu v zahraničí, následovali do jejího domu, kde vykládala auto. Caroline žila sama a bylo o ní také známo, že byla velmi citlivá na bezpečnost a její domov byl chráněn poplašným systémem. Několik měsíců před napadením kontaktovala policii a stěžovala si na muže, který ji sledoval a také nahlásila muže stojícího před jejím domem, který pak bouchal na dveře. Také si dříve stěžovala na to, že je sledovaná a v předchozím roce byla vyloupena. Hlavní detektiv případu uvedl – Mám podezření, že bohužel paní Jacksonová byla terčem někoho, kdo věděl, s čím obchodovala. Nejspíš si myslel, že v jejím domě najde šperky. Je pravděpodobně, že se poflakoval kolem a čekal na ní a skutečně mohl být v oblasti v dřívějších dnech nebo týdnech. Někteří navrhovali, že když tedy byla Caroline Jacksonová pronásledována, mohl tu být opět nějaký jiný, řekněme třeba ten intimní motiv. Jedna věc, která byla zaznamenána, byla skutečnost, že k případům Janet Brownové a Caroline Jacksonové, které byly téměř stejně staré, protože jedné bylo 50 a druhé bylo 51, došlo téměř ve stejný den po dvou letech. V případě Janet Brownové to bylo 10. dubna 1995 a v případu Caroline Jacksonové to bylo 11. dubna 1997. Pachatel Caroline svázal ruce a nohy a sebral z ruky hodinky Rolex a další šperky. Jedním z předmětů odebraných z jejího zápěstí byl taky zlatý náramek ze 30. let, který se už nikdy nepodařilo najít. Její hodinky měly hodnotu 2000 liber a nosila je každý den po dobu 20 let. Policii se nepodařilo otevřít domovní trezor, aby zjistila, zda si z něj útočník něco neodnesl. V chatě byl nepořádek a obsah skříní a zásuvek byl vyházen po podlaze. Těžké rány na její hlavě byly způsobeny tím, že byla zasažena pěstmi a tupým nástrojem. To, co bylo použité na svázání jejich rukou a nohou, pocházelo z jejího domova. Přihlásil se svědek, který řekl, že v noci, kdy došlo k napadení, viděl v lese poblíž jejího domu muže, který se choval podezřele. Den poté, co bylo toto pozorování hlášeno v tisku, našla policie v lese pytel s oblečením, který obsahoval lehké neformální oblečení, ručníky a svítilnu se sportovním vybavením. Byly uvnitř zelené velibek, vyrobené společností Kabudl. Detektivové uvedli, že nevěděli, zda věci souvisí s případem. Ve stejný den, kdy byl nahlášen nález tašky na oblečení, vyšlo najevo, že policie prověřuje možnou souvislost mezi případem Caroline a loupeží v obchodě se starožitnostmi Vergrave. K loupeži došlo v únoru téhož roku a starší manželský pár, který tam pracoval nebo to vlastnil, byl zlodějí svázán. V posledních týdnech došlo v regionu Buckinghamshire k dalším incidentům, kdy byli bohatí lidé napadeni a okradeni ve svých domovech organizovanými skupinami. Detektivové také zkoumali možné souvislosti s řadou asi 100 násilných loupeží po celé zemi, z nichž některé byly připisovány práci skupiny lupičů známé jako Ganguality Street. V roce 1998 bylo navrženo, aby případy Jacksonové a Brownové byly spojeny operací Enigma celostátním vyšetřováním nevyřešených napadení 207 žen. Vyšetřování případu Caroline v roce 1999 došlo k závěru, že byla téměř jistě napadena zlodějem, který ji následoval domů, poté co si vybrala 500 liber. Ty vybrala ve 21.30 před odjezdem domů, kde byla napadena, když vykládala věci z auta. Detektivové v tuto chvíli také odhalili, že chtěli vysledovat dva muže, kteří byli toho večera viděni opouštět oblast v tmavém autě. Co se týká dalšího vývoje, tak v roce 2015 policie oznámila, že izolovala vzorek DNA z místa činu Janet Brownové. Téměř každý muž z okolí, což bylo přes 700 lidí, byl testován, přičemž nebyla nalezena žádná shoda. Policisté později uvedli, že se soustředili na teorii spackaného vloupání. Hlavní vyšetřující důstojník v roce 2015, Peter Byrne, uvedl. Moje pracovní hypotéza v tuto chvíli je, že to byl lupič nebo lupiči, kteří nebyli nějak zvlášť zdatní. Narazili na Janet, měli nad ní kontrolu, protože jí nesadili pouta a myslím, že byla ubyta, když stiskla tlačítko alarmu. No co k tomu dodat? Já vlastně nevím, protože protože těch variant je poměrně dost, ale zase jsem si říkala, u té první že by to bylo vyloženě tady uh, loupežné přepadení, se mi to úplně jako nezdá. U té druhé to smysl dává větší, protože pokud obchodovala se šperky a tím pádem asi možná i byla bohatá, tak tam je možný, že se na ní nalepil nějaký zlodíček, který si říkal, že bude mít doma určitě nějaký zajímavý věci. Dál potom mi připadala zajímavá a pravděpodobná i ta informace, že nějaká ta organizovaná skupina prováděla ty loupeže. Ti by taky mohli mít na svědomí nejméně tu Caroline, nevím, jestli Janet, těžko říct, ale tu Caroline určitě ano, pokud se skutečně vloupávali do domů bohatých lidí ale jestli ty dva případy spolu souvisí, jako určitě je zajímavý, že se staly vlastně dva roky od sebe téměř ve stejný den, ale i tak se mi to úplně jako nezdá, že by spolu měli souviset. Je to těžko říct, ale zase na druhou stranu můžou souviset s nějakými dalšími podobnými případy, o kterých tady třeba teďka úplně nemluvíme. A to už by bylo teda z mojí strany úplně všechno. Můžete mi do komentářů napsat, co si o tom teda myslíte vy. A jinak samozřejmě, pokud se vám video líbilo, tak mi určitě dejte like, pokud mě ještě neodebíráte, ale nějakým způsobem vás ten content už tak nějak zaujal, tak budu ráda, když si ten odběr dáte. A kromě tohoto kanálu mám tedy ještě druhý kanál Creepy Flower, tam dávám creepy pasty, většinou vychází ve středu, jsem tam i v sobotu. Uvidím, jak to bude dál, možná začnu vydávat dvakrát týdně a možná taky ne, uvidím. Ale pokud vás tady zaujal můj hlas třeba a máte rádi creepypasty, jakožto strašidelné příběhy, tak se tam určitě taky stavte, budete mít na ten kanál odkaz v popisku videa. No a kromě YouTube jsem ještě na Instagramu jako fialová kytka s potržítkem uprostřed, takže zase pokud máte Instagram, budu ráda, když mi tam hodíte follow, většinou tam do storyček dávám info ohledně vycházení videí, takže pak budete vědět dopředu, že vyjde nové video. A to už by bylo opravdu úplně všechno k tomuto videu, mějte se krásně, užívejte si podzim a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.